To je Luboš, ty vole! To je prostě pecka, ty vole! Mu to letí, to nechápu. Teď už měl brzdit. Dobrý. Tady to tady, teď nevím, no, tady by možná ta 70 mohla být rychlejší. Teď tady nahoru ho ujede jim. To jim ujede. Bože, jde pěkně. Jede, jo. Teď vyjel moc, ale dobrý. Ale jo. To je ten Peugeot za ním, ten závodní, jo? Jo, to je ten, co jezdí ten světový ten. Konec! Teď konci jel Sosnovou. Byl asi čtvrtý. Co s tím má? Ty vole, ten mu ujel o takový kus, ten Luboš, ty vole. Zase, on po každý jede víc a víc ven, ty vole, tamhle. Hezky. Hezky. Možná asi... kdyby ten Peugeot jel, vole, takhle líp pro Luboše teda. A on jede pohodičku. Ten potřebuje kvality, vejš, vole. Potřebuje. Vidíš, hele, kam až jede teď? Viděl jsi to, jo? Já vidím, no. Jsem myslel teď, že vyjede, ty vole. Pecka, Lubo, Lubo, jeď. To vyhraje, hele. Ty vole. Ty vole, co je? To si děláš prdel! Zase ta voda, ty vole. Jedinej, kdo jede, tak je Honzik malej a ta velkej. Teď se už možná začne tady opravovat.